Ahoj pacouši, já vás vítám u dalšího pokračování Spálie. Minulé jsme konečně sklidili po nevím kolika dnech herních úrodu a dneska nás čeká stavba našeho domečku. Tak, jak si můžete všimnout, máme tady tři questíky, které dneska potřebujeme dokončit a tím je získat pec, pilu a postavit dům. Takže jdeme za Ašurou a za Hodarim, aby jsme získali recept. Já si teďko nejsem jistá, jestli to jsou recepty free. Tady máme něco od Badru. Yes. No, klasicky je večer a Badru a Hodary chrápou. Tak to tady střihnu. Mezitím vlastně, co je noc. To jsem nechtěla. Já vždycky místo, abych vytáhla téčko, tak tady na nikoho mávám nebo se mu směju, takže tak. Zatímco je noc, tak než bude den a oba dva se nám vzbudí, tak já tady budu běhat a lovit. Ať máme nějaký masíčko, ať máme nějakou kožešinku. A zatím to tady střihnu, protože tady budu třeba, nevím, 5-10 minut lovit. Tak, ať se nekoukáte na to, jak já tady střílim a zabím chudinky zvířátka. Jinak, tady v té části bývají hodně jeleni, nebo oni teda bývají jakoby ve více částech, ale sem takhle chodím lovit jeleny já. A na jeleny potřebujete až 2 výstřely. Jo. A nebo potom lepší šípy. Ale takhle na začátku potřebujete 2 výstřely. Oni vám takhle začnou zdrhat šmejdi, takže vy si z něj nesmíte spustit oči, abyste ne... Ah, dobrý. Buď ho prostě takhle budete nahánět a snažit se ho střelit za běhu. A nebo za ním budete tak jako opodál běhat a počkáte, až se zastaví, uklidní se a pak mu tam střelíte tu druhou. Mně až teďkon došlo, já si tady tak jako lovím a chytám hmyz a došlo mi, že vlastně já nepotřebuju vůbec Badru. Já potřebuju Ašuru, který tady jako je vzhůru. Takže zaběhneme za Ašurou teda pro recept na pilu. A asi prodáme nějaký předměty, protože zatím jsme furt žebráci s nulou v kapse. A budeme potřebovat hodně peněz. Takže tady pokecáme s Ašurou. A jak si můžete všimnout, tak ano, potřebujeme penízky. Tady potřebujeme recept na pilu, která stojí 100 a tu 100 já nemám. Takže já budu muset prodat nějaký věcičky. Takže já teda většinu věcí prodávám tady u kočičáka. Takže to tu otevřeme, prodáme mu takhle motýlky. No. Já jakoby nemám moc co prodat. Prodáme asi tu zeleninu. Hele, prodali jsme mrkev. To je dobrý. Prodali jsme mrkev, máme na to, teď mi došlo, že ještě budeme ale potřebovat. Nemáme 200. Dobrý. Máme 256 kojníků, takže teďkon teda se vrátíme za... tady len s Ašurou a koupíme si od něj ten recept. Tady potom jsou i lepší sekery, protože tady tou, co máme, tou úplně začátečnickou, nemůžeme sekat všechno. Jo, můžete si třeba všimnout, že čím větší strom, tím lepší sekeru budete potřebovat. To samý u ostatních nástrojů. Takže to se potom bude muset v průběhu hraní vlastně vylepšovat. Ale zatím takhle na začátku si vystačíme s tou základní a potom až trošku našetříme, tak si potom koupíme lepší. No, jelikož Hodarimu příchod na tuhle mapu strašně trvá, protože ty NPCčka i mezi těma mapama cestujou, tak mu jdeme naproti, protože jinak bych tu byla věčnost. Už jsem tu vystřílela všechny šípy, co jsem měla, pochytala nějaký brouky, je prodala... Vytěžila jsem nějaký kopr, jdeme za ním, pane bože. Tak, vítejte na druhé mapě, která tu zatím je. Jsou tu zatím dvě mapy. Tak to vypadá, je velká docela. A Hodary bydlí teda tamhle, takže hurá za ním. Vypadá, že je vzhůru, jenom se mu ještě nechtělo
jít asi vedle, nebo já nevím, co tady lenoší. Tak, Hodary, hele, zrovna vaří. OK. Peče chleba. Hodary je jako moje máma, ta taky permanentně peče chleba. Tak, koupíme si tady pec a letíme samozřejmě domů. No, domů si cestu trošku ukrátíme, jinak takhle můžete navštěvovat vlastně i ty domečky těch NPCček. Jsou pokoje, ke kterým potřebujete klíč, jako je třeba tento pokoj, vždycky do těch jejich osobních pokojů. A ty vlastně dostanete, až když vlastně máte s nimi tu reputaci, tady na té třetí úrovni, tak dostanete vždycky, jo, díky té důvěře vlastně klíč od jejich pokojů. Tak, my se nevrátíme urychleně, takže si to hezky vyšlápneme pěšourem, protože, pane bože, 13 minut tu čekat fakt jako nebudu. I bych cestou něco sbírala, ale jelikož nemáme místo, tak budu sbírat. Jau. Jsem se nám utopila, kdybych neskočila, tak mě to utopí. Nemám místo v inventáři, takže nezbírám vůbec nic, ale když třeba máte plno a něco dostanete, tak se vám to dá do tady toho spodního takového jako takového vedlejšího baťušku, ze kterého si to potom přetáhnete, až si vyprázdníte svůj inventář. Což není špatný, je to fajn, takovejhle rezervní řádek. No a teďkon teda máme postavit vlastně tu pilu a tu pec, takže tady v těch výrobních budovách si vyrobíme jednu věc a vyrobíme si druhou věc. Já mám plno v inventáři, takže já si to tu teďkon takhle povyhážu ven, aby se mi to sem vešlo. Tak a na jedničce máme teda pec, já si ji dám asi sem. A tady na čtyřce máme pilu. No a teďkon vlastně máme ukraftit ty kamenné cihly a ty prkínka. Takže tady si vyrobíme prkínka. Tady to je vlastně ten storage, ta truhla. A přetáhneme to sem a tady se nám to teďkon bude dělat jedno prkínko, trvá jednu minutku. Takže to necháme dělat, potřebujeme 100 prkínek, bude to věčnost. A tady potřebujeme kamínky, takže já to nechám takhle hezky vyrábět. A mezi tím si tady postavím tadyhle budovu, ať nemám bordel ve storage a ať to nenosím v inventáři. A koukám, že tam přišel na návštěvu Kenley. Nazdar. Tak, co potřebuješ, Kenley? No a teďkon si můžete všimnout, že máme za úkol darovat 5 dárků těm vesničanům. Takže já si vezmu takový ty jednoduchý věci. Tady si vezmu, já nevím, co by jsem si mohla vzít. Něco tu poberu prostě. Vezmu tady maso, vezmu tu šutr, vezmu tu dřevo, já nevím, prostě vezmu, co se dá. A ještě než vyrazíme celkově na mapu, tak tady já si vyrobím šípy, protože už jsem bez šípů. No a vyrobila bych tohleto, ale nemám kytičky, sakryš, takže jdeme ven. Jdeme ven a pokusíme se obdarovat 5 sousedů. Přijde mi, že jsem ještě vůbec nic neudělala a už natáčím 20 minut. To je, nevím, neskutečný. Tak. Koho bychom mohli obdarovat a čím? Protože ještě nevím úplně přesně, co všechno kdo chce. Tady mám pocit, že Cheyenne, tomu jsem dala nedávno kitku na mém prvním účtě. A byl za ní jako celkem, nebo nevím, jestli byl úplně rád, ale minimálně byl spokojený. Takže bych mu mohla zkusit cestou někde uškubnout nějakou kytku. Pokud tu cestou nějakou kytku vůbec najdu, mně přijde, že tu zatím jsem nenašla vůbec nic. Tyjo, haló, kytky. Krucifix, kde jsou tu nějaký kytky?
No, jako zatím kytku nemám, ale potkala jsem tady Hasiana, takže Hasianovi jako lovci zkusíme dát, já jsem si nevzala žádnou kůži, zkusíme mu dát maso. Ale ne. No, já jsem si kretén nevzala, ach jo, žádnou kůži nebo kožešinu, tak krom toho, že hledáme kytku, tak potřebujeme ještě ulovit hajzl. To nebyl ten nastřelený. Stůj. Ježíšku, kam běžíš, ty magore splašenej. On mi ho ulovil, ale jo, dostala jsem to já. No, Chen už zatím odchází. A kytku furt nemám, takže Chena asi potom najdeme trošku jinde. Každopádně tady teda dáme aspoň tu kůži Hasianovi. Ten by si měl vzít kůži, pokud se nepletu. Yes, tak, ten si vzal, máme jeden dárek z pěti. Já nevím, jak je to možný. Tady je všichni podle mě škubou ty kytky, protože normálně jako touhle dobou už bych tu jsou. Hurá. Tu utrhneme kytku a když už jsme teda u té vody, tak chytíme rybu pro tady toho rybáře. Tak, něco se chytlo. Vypadá to jako dost mrňavá čudla. Tak, odevzdáme mu jí a půjdeme odevzdat tu kytku. On nechce. No, takže já si myslím, že to je opravdu jeden dárek na jakoby jeden reálný den, že to není jakoby herní den, ale reálný, protože dneska jsme mu už, nebo v minulém díle, který jsem natáčela ještě dneska, jsem mu už jednu kytku dávala. Takže... Ach jo, krucinál, tak tady teď odevzdáme aspoň kytičku. Chene, prosím tě, vem si. Hlavně si ji vem, protože jinak budu úplně ztracená. Yes. Vzal si kytičku, tady se s ním nějak jako pokecáme. Chene je spokojený, máme dva dárky z pěti. A máme u sebe ještě nějaký maso, nevím, jestli si takhle syrový maso vezme ten kuchař. Většinou, nebo teda vždycky jsem mu zatím dávala nějaký uvařený jídlo, takže uvidíme. Tady to je tyš, pro tyš já nemám absolutně nic. Sakryš. Tak, Red. Vezme si maso. Yes, výborně. Red si vzal maso, takže to máme tři dárečky z pěti. A teď já vůbec nevím, co komu ještě dát. Nevím, co by si mohl vzít gel. Zkusíme mu jen tak jako ze srandy dát fiber. Dobře, tak nic. Tak nic. A chceš... Jo, vzal si, kůži si vzal. OK, tak jo, tak to máme teda další dáreček. 4 z 5 a teďkon mám u sebe ještě hmyz. A vím, že hmyz má hrát tady ten mrňous. Ježiši, kam běžíš? On vždycky strašně rychlej, on běží jak šílený. Tak, tady ten hráč mi ho tu hezky zbrzdil. Pokecáme s ním a dáme mu tadyhle... Hmyzáka. On je takovej jinej. Ano, odklouzal se pryč. No a teďkon ten questík odevzdáme Kenlimu. A půjdeme asi, pokud to nebude mít nějaký takový zajímavý pokračování, tak půjdeme pomalu domů pozbírat si ty naše planky a cihly. Tak, Kenly většinou úřaduje tady nahoře. Tady se ještě pokecám s tou Kenyatou.
Jo, jinak prosím vás, když máte v ruce takhle nějaký předmět, tak ho dáte pryč z ruky X-kem, jo. Kdyby to někomu tak strašně štvalo, já většinou to nějak jako nevnímám. Ježiš, kde je Kenley? Počkat, kam zmizel? On je vždycky... Tady je vždycky Kenley? Neříkejte mi, že je zavřený někde. Ach, bože, kde je? A? Aha, on teprve přichází. On se tu někde flákal. No a za tu dobu, co jsme tu nebyli, tak máme teprve 12 těch prkínek a 6 těch cihel. Což je upřímně bída. Jo, ale když takhle otevřete vlastně Fkem tu budovu, tu stavbu, tak už to tam můžete pomalu začít přidávat. No a bude to chvilku trvat, takže já to tady zase střihnu, než se nám to všechno dokončí, protože to bude opravdu trvat dlouho a potom si to dokončíme, tu budovu. Po dlouhým čekání máme konečně všechny prkínka a všechny cihly, takže si je teď vyzvedneme a budeme je dát do té stavby. No a když je tam takhle vlastně vložíme, tak si můžete všimnout, že budova ještě není dostavěná, ale vůbec se nebojte, nebude to mít žádný další pokračování. No a když je tam takhle vložíme, tak si můžete všimnout, že teďkon bude trvat celkem 6 hodin, než se nám ten domeček postaví. Takže já to tady opět střihnu, nechám to přes noc postavit a uvidíme se potom, až to bude hotové. Domek konečně stojí, můžete si všimnout, že je úplně nádherný. Mně se strašně líbí také ty domečky. Domeček není celý, je to jenom úplný základ a později, až nás tam quest dovede, tak si ukážeme, jak se dá různě domeček rozšiřovat. Stojí to velký peníze, takže nevím, kdy se dokopeme k tomu si rozšíření koupit. A teďkon si ho budeme prohlédnout. Jo, takhle prostě krásný domeček. A tady uvnitř takhle máte okýnka, zatím jenom je to prostě holej domeček, nic tu nemáte kromě toho lustru. My si to tady odevzdáme k Tyš, protože Tyš by si ráda pokecala ohledně toho domečku. No a můžete si všimnout, že jsme dostali takhle do začátku. Nedostali, protože to máme v poště, mám pocit. Pokud se nepletu, tady k nám přichází zrovna Jell. Všichni se chtějí podívat na náš nový domeček. Oh, dostali jsme 100 od Hodaryho. A od Ashury taky, podívejte se. Takže my jsme si vlastně od nich koupili tu pilu, ty recepty a oni nám za to ještě zaplatili potom do finále. Takže to je super. Tak. S Jellem si teď konečně povídat nebudeme, protože dneska už to pomalu ukončíme. Tady se jenom podíváme, co nám vlastně Tyš dala. Tady, když si otočíme inventář a podíváme se, tak na dvojce máme podlahu. Já úplně nevím, jestli si ji mám dávat, nebo jestli... Já nevím, jestli ji chci, protože... Zas až tak se mi asi úplně nelíbí. Já nevím. No dobře, dáme ji tam a do budoucna si pořídíme jinou. Každopádně máme tu i stěny. Stěny... Já si dám asi jenom 2, takhle. Si myslím, že to vypadá hezky, když to není jakože celý, možná. To už by bylo podle mě strašně moc tmavý, strašně moc dřevěný, mně se to takhle jakože asi líbí víc. Tak, to máme teda tohle, to. Já si ty věcičky hodím do toho, to se nemíjí, jo, to prostě máte furt, takže tak. No a abychom to neukončili jenom takhle postavením domečku, tak si ho trošičku i vybavíme. Tak, tady já si udělám postýlku a naučíme se, já nevím... Tady to je jakože stojánek na dřevo, to už mám naučený na prvním účtu. Tady je paravan a tady to je takový, teď nevím, jestli malý stoleček, myslím, že malý stoleček. Dáme si malý stoleček. Jo, ano. Tak, uděláme si ho asi rovnou, protože proč ne, dřeva máme docela dost zatím. Toto se mi strašně líbí, to se naučíme, to se rozhodně musíme naučit. A rovnou si to i vyrobíme. No, tady to asi si dělat teďko nebudu, protože na to potřebujeme žárovky a žárovky, no chvilku ještě potrvají, určitě nebudeme mít hned. Takže to si udělám později, tady si dám noční stoleček, když už máme tu postel a já mám plný inventář.
Branku si dělat nebudu, protože já jsem si na prvním účtě udělala. Tady jsem si to takhle vyplnila, tu prázdnou tu, a zjistila jsem, když jsem to vyplnila plotem a tou brankou, tak jsem zjistila, že se mi to vůbec vlastně nelíbí. Že takhle, když je to prostě takhle, takhle ta příchodová cesta prázdná úplně, tak se mi to líbí prostě mnohem víc, takže to si nechám asi holý. Každopádně, teď si tady někam dáme postel. Abych to neměla úplně stejný jako na prvním účtě, tak já si dám postel asi semka. Když mi tam vadí to okno. Tam vadí to okno. Nevím, tak já si dám semka. Nevím, já úplně nejsem jako designér, jo, je to bída se mnou, co se týče nějakého jako designování, ale já si myslím, že to ještě budu potom přestavovat, jo, jak je jenom ta jedna budova, jak je jenom ta jedna místnost, tak ono se moc vymýšlet nedá, ale jakmile potom budeme mít víc těch místností, tak si s tím určitě vyhraju mnohem jakože víc. Tak, tady si dám takhle knihovnu. A to křesílko já jsem si ještě neudělala, takže si uděláme ještě to křesílko, protože to křesílko já prostě nutně potřebuju. A nemáme na to buš, tak já to tady střihnu a rychle za ním pro ně doběhnu. Jinak ty zelený keříky, pro který teď běžíme, abyste taky viděli, kde se to bere, tak já chodím pro ně sem k tomu jezírku. Když se podíváme na mapu, tak tady zrovna jeden je, jo, no, keř, je to mech, jo. Ale takhle to vypadá. Tady bude ještě možná jeden. Ano, to je další. A jsou teda takhle kolem toho jezírka. A jsou potom hodně i tady takhle. A já musím jít pustit kokosku, protože ona mi tady zase loncuje mříží. Kokino, kopnu ti do prdele. No, nečum, na tebe mluvím. Čuzo jedna, mazej, prosím tě, zmys. No ale levá, pravá, pochoduj, setra práce. Šup, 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 čuba jedna. Otravná seš, furt chodit vyžírat ty sousedy. Oni si to nechávají na později, ty potvoro. A ještě si postěžuj, ty potvoro. No jasně, postěžuj si. Tak, mech máme a já ještě, když jsem si tady všimla tý truhly, jo, různě po mapě jsou takhle skrytý truhly, jsou i na různých vyvýšených místech, tak tam se většinou dostanete potom později gliderem. A když takhle tu truhlu otevřete, tak vždycky dostanete nějaký dáreček. Někdy je to jakoby trošičku vzácnější, někdy je to takový jako chudší a tu truhlu vlastně, když se podíváte tam na sedmičku, tak dostanete do inventáře. A to jsou přesně ty truhly, o kterých jsem v jednom videu mluvila, že buď je můžete ničit, nebo si je můžete vlastně vystavit na pozamek, pokud se vám líbí, protože každá ta truhla vypadá jinak, nebo jakože je víc druhů těch truhel, ne že každá vypadá jinak, ale je víc druhů těch truhel. A nebo potom je můžete dávat vlastně tý tyši jako dárek. Tak, vyrobíme si to křesílko, protože to křesílko mě se strašně líbí a potřebuju ho nutně mít u knihovny. A tady si dáme poličku na stěnu. Tak, to křesílko si tam rovnou položíme. Já si tady udělám takovej jakože pěkný koutek. Takhle. A počkat, já mám vlastně ten stoleček u sebe. Tak, plácneme sem i ten stoleček, protože proč ne. A teď si přestěhujeme věci z toho stanu. Takže, jo, ježiši, no dobře, tady vezmeme tu skříň, takhle, pěkně, krásně. Vůbec nevím, kam ji plácneme, protože mě tady překáží ty okna. U těch oken mě strašně štve, že si je nemůžeme jakože posunout kam chceme my. To mě strašně štve, jo, protože teď se podívejte, jak prostě blbě to vypadá. Takže ještě úplně změna. Uhni. Ještě úplně změna. Dáme tu skříň sem teda. Protože tady vypadá jakoby nejmíň blbě. Sem dáme teď tu postel. A sem dáme ten noční stoleček. Protože takhle si myslím, že to vypadá mnohem líp. A co tu ještě máme? Možná by se mohla ještě udělat tu poličku, ale nejsem si jistá, jestli na tu poličku budu moct dát toho motejla, ale toto by jsem chtěla.
Víte, co je horší? Že já už tady nemám jakoby dřevo. Tady já mám, jako, ne, mám tu samozřejmě dřevo, mám tu spoustu stromů, ale nemám na to vylepšenou tu sekeru. Takže, ježiš, co to bylo? Tak, já jsem byla ještě rychle na dřevo venku, protože tady už fakt žádný nemám, protože já prostě nutně potřebuju tady ten stoleček. Nebo tuhle tu komodu spíš bych řekla, než stoleček. Tak, tady si uděláme tohle s tou, ale už tu vyrábět nebudu. Tak, postavíme si ještě i tu komodu, akorát teda fakt nevím, jakoby kam, protože možná sem. Jo, to si myslím, že je v pohodě. No a na tu komodu si teď dáme toho našeho motýla. Dá se dát i sem, jo, jestli jste si všimli, ale tam já si potom tady to zrovna ne, protože je to hrozně vysoký, ale já si tam dávám třeba kudlanky, kobylky. No, můžete se dát samozřejmě i kudlanku, ty jsou tady taky. A dám si sem takhle mísu s ovocem třeba, tady si to takhle hezky popřenáším, tady máme kytinu, dáme sem, vypadá to jak kytka z Wall-E-ho. No, tady máme potom takhle skříňku, nějakou kuchyňskou asi, vůbec netuším, co to je, ale tady takhle bude kuchyňka vzadu, takže tady si ji tak někam jako položíme. Oni jsou teda strašně velký a jakože blbě se někam umisťujou. Přijde mi, že nikde není na ně místo, dáme je sem. No a teď tady máme ještě ten stůl, ten si dáme asi, já nevím, mě přijde takový jako zbytečný mít dva stoly, já ho asi, víte co, schovám do inventáře a až potom budeme mít víc těch pokojů a uděláme si kuchyňku zvlášť, tak potom si ho někam dáme. Máme nějaký achievement z craftu a já si ještě jako poslední tady položím takhle poličku, na tu se potom dá taky něco dát a už to dneska ukončíme. No a takhle pohledem na náš nový zařízený domeček se s váma rozloučím. Doufám, že se vám videjko líbilo, zase budu ráda, když mi dáte nějakou zpětnou vazbu do komentáře. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když dáte like. Pokud se vám líbí více mých videí a ještě nemáte odběr, tak určitě budu ráda, když mě podpoříte odběrem. A my se uvidíme u nějakého dalšího pokračování. Mějte se krásně, ahoj!